Představuji vám můj projekt Hřiště pro parkour a fitness v Tuřanech. Je určen pro všechny věkové kategorie, jak děti, dospělé i seniory. Všichni si jej určitě dosyta užijí. Pokud si myslíte, že můj nápad by vám mohl přinést něco do života dobrého, případně vašim známým příbuzným dětem, podpořte tento projekt v listopadovém hlasování k participativního rozpočtu Dáme na vás. Děkuji vám.